zachránil Radek Baláš. Zalívka. Patrik Lamanec, druhý bod slovenského univerzála Patrika Lamance. To je opravdu výborný návrat na palubovku pro slovenského univerzála. 2-0. Na zalívku Saku Tomenavary si počkal Spencer Olivier a Matěj Pastrňák z pipu. Zvyšuje na 4-0. Ta zalívka od Tuomivary nebyla úplně špatná, ale dobře to přečetl Američan Spencer Olivier. Podávat tak za stavu 4-0 může Matěj Pastrňák. To znovu na Pastrňáka. Spencer Olivier. 7-4. Hezká rychlá souhra mezi Kasanem a Olivierem. Právě americký smečař Spencer Olivier teď přichází na servis. Kasan, Pastrňák z hlavního kůlu. Tury nepřipraven v poli. Matěj Pastrňák si připisuje bod. Dispozice smečaře. Dobrý příjem Oliviera. Pastrňák. Úspěšný Pastrňák. Zvyšuje na 14-8. A sám odchází. Pastrňák z hlavního kůlu protrčil balón skrz ruce Saku Tuomivary. 18-15. V podání přichází desítko Olivera. Lehký servis na Spencera Oliviera. Filip Houda, tvrdý útok po lajně. Filipa Houdy, jeho druhý bod v dnešním zápase a 23. bod pro Karlovarsko. Domácí vedou 23-19. Servis přichází s sedmičkou. Tentokrát servis na Matěje Pastrňáka. Spencer Olivier. 24-21. Výborný útok do ostré diagonály od Spencera Oliviera. Karlovarsko má k dispozici 3 matchboly. Přichází na servis Filip Houda. Teprve 20letý univerzál může ukončit dnešní utkání svým